výstavu o lidovém nářečí, kterou má vlastně na svědomí autorský Antonín Hrba a paní Martina Grejnová. Takže já předám slovo jednomu. Děkuju. Vítejte tady také na tom. Je to trošku opožděné, protože jsme to chtěli dělat loni a loni jsem to technicky nezvládl, tak jsem to dal dohromady teďka s Martinou Grejnovou, která je teďka na dovolené, omluvá se, ale mám tady zástupce, reprezentanty, který jsou z Ústavu českého jazyku. Já jsem mi dneska říkal, že nejen českého, ale moravského a slezského. Neurazili se, říkal, že moravského. No a je to taková zajímavá výstava, kde je 15 takových velikých obrazů, fotek, různě to potom to reklete vy k tomu. Máme jich 22. Když si jsme tam nedostali, takže zbytek můžete vidět potom asi na pozdě v Ratiškovicách nebo příští rok v Luku na jezdě králů. Takže já teďka poprosím z Ústavu jazyka českého Martu Šimečkovou, paní doktorku. Je to tak? Ano. A teďka jste dva, tak se musíte nějak podělit, Filipe. Kubečka? Kubeček nebo Kubečka? Kubeček. Kubeček, správně. Já to vždycky pokazím, ale to bývá, to je u Tondy Vrby. A ještě prosím vás, já se omluvám za to, že tuto výstavu udělám, protože nejsou horňák, jsou nápava, no a snažím se horňácky od narození, a teda od 7 roku, jak jsem se nastěhoval do Velké, vykládat, propagovat na sociálních sítích, v Praze, v bar, kde, takže se omluvám, že to umím presně a právě proto jsem to udělal tuto výstavku, aby jsme se trošku naučili, jak to má být správně. Takže prosím. Tak, děkuji. Vítám všechny přítomné a musím říct, že je my, respektive nám, z dialektologického oddělení Ústavu pro jazyk český Akademie věd České republiky velkou ctí mít výstavu o nářečích právě v této oblasti, ve které nářečí stále jsou živá, jak jsme mohli slyšet tady z projevu pana Vrby, jak jsme mohli slyšet také z lidových písní, které tu zazněly. A jak vím, tak u vás se skutečně nářečí ještě stále drží, protože je pociťujete jako jakousi součást regionální identity. Jde o výstavu kriticky ohrožené jevy našich nářečí, která vznikla jako jeden z výstupů projektu NAKI, nářečí českého jazyka interaktivně. Tento projekt probíhal v letech 2020 až 2022 a jde tak o společný výstup všech členů dialektologického oddělení zmíněného ústavu Akademie věd a také geoinformatiků z Univerzity Palackého v Olomouci. Díky tomu mohly vzniknout různé barevné mapy, na kterých můžete se podívat a z nich můžete vyčíst, ve kterých oblastech se jak co říká, kde se říká třeba kost, kost, mrkev, mrkva, merekev a tak dále. Ony mapy a ony výklady jsou zaměřené zejména na nářeční tvarosloví, na tvary různých slovíček, na tvary podstatných jmen. Ovšem, jak víte, tak nářečí se různí nejenom v těchto tvarech, ale také třeba v hláskách. Je to třeba v této oblasti obalované L, jak jsme slyšeli diua, zpívala a tak dále. Ale také se nářečí různí například v intonaci, kde se takzvaně zpívá, a nebo v jednotlivých slovíčích. Ale nářečí mizí, to je pravda. Je to spojené s tím, jak mizí také některé reálie, třeba reálie hospodářského života, a s tím mizí také slova, která s nimi byla spjata. I o tom je tato výstava, která tak připomíná mizející nehmotné kulturní dědictví českého jazyka. No ale naše snahy o dokumentaci nářečí nekončí touto výstavou, z níž jenom takový výsek reprezentuje tady výstava v Lomňáckých slavnostech. Ale snažíme se o dokumentaci nářečí také nyní. A o tom vám více řekne můj kolega Filip Kubeček. Děkuji, budu se snažit to dodržet, jenom v krátkosti tedy doplním, že na výzkum, který představuje, jehož výsledky představuje tato výstava, tak navazujeme nyní po 50 letech, pořádáme nový celouzemní nářeční výzkum, takže se budeme snažit zjistit, která nářeční slova se ještě pořád aktivně používají a ve kterých oblastech, která už méně a která už na dobro
vymizela z užívání, anebo si je třeba pouze pamatujeme od svých babiček nebo prababiček. A to je v rámci projektu Atlas českého jazyka 2027, takže z toho názvu už můžete vytušit, že právě v tomto roce ten Atlas, kde budou představeny výsledky nového výzkumu, vznikne. No a za těch 50 let se neproměnila pouze nářečí, ale také technologie. Takže my nyní zjišťujeme, jakými novými způsoby můžeme zkoumat nářečí. Takže například vznikl na internetu takový obrázkový dotazník, do kterého můžou přispět úplně všichni mluvčí češtiny a sdělit nám, jak oni ve své obci říkají kterým slovům, jak pojmenovávají různé věci. Takže se můžete zapojit i vy. Je to na stránce mapovaninářečí.cz, abyste přispěli právě k tomu mapování nářečí, ke vzniku nějakých nových map. A můžete se tam zaregistrovat a postupně vyplňovat různé tematické okruhy, které se vám budou líbit. A potom ještě dodám, že současně probíhá další projekt našeho oddělení. Ten se jmenuje Jazyková paměť regionu České republiky. A hlavním výstupem tohoto projektu bude zase nářeční fonotéka, která bude zpřístupněna rovněž v tom roce 2027. A formou vlastně takové interaktivní mapy, která bude opět na internetu, si budete moct poslechnout různé nářeční ukázky právě z nářečí po celé naší vlasti. Máme tam ukázky také odsud Hornácka, protože například minulý rok jsme podnikli takový velký výjezd právě do téhle oblasti, takže jsme se tu setkali s mnohými ochotnými mluvčími, kteří nám vyprávěli různé historky, různé zážitky, povídali nám o tom, jak se dříve žilo právě v tom svém nářeči, takže máme tam ukázky tady i z Velké nad Veličkou, z Malé Hrubé Vrbky, Tuželova a tak dále, takže to tam všechno najdete. A myslím si, že to už bude ode mě všechno, takže děkuji za pozornost. 3 minuty 50, blahopřejeme. A pojďme se už společně podívat na to, co si pro nás připravili. Muzika nám bude k tomu hrát. Prosím.